Ale každopádně já jsem ležela doma teď, televize, potila jsem se s tátou. Táta má takový ten agresivní pot, takže on když zvedne pod paži, tak je to jako dost silné. Víš, takový ten fakt silný, ale... Anděl a ďábel, nebe a peklo, olej a mléko, žláda a mléčný. Jo. Hezký, ježiš, to se vypadí. Kurva. That's not racist. Já vím, ale... To je kluk. Sýma jasný kluk. No a mamka dneska dělala vepřok nedlo zelo. Bylo to skvělý. Kluk jak to. No. Sima jako Šimon? No jako Šima. Jo, jo. Hm, 12 lidí. Tak to je zatím úspěch pro dnešek. Ne, už tam byly 36. Jsi si jistá? Jo, jsem si jistá. Už tu zprávě a borec taky se vás ptá, proč ho má tak velký. Jo, jo. Yeah, čau. Komu říkáš čau? Aro. To je ten, jak měli k tobě na ten privát, ale pak jo. Se to zrušilo. Klikni tam. Je, teda z láska přišlo. Co jste mu odpověděli? Komu? Tak. No. Jdu na data. Ty jsi dobrá, Sima. Děkuju. Velice zajímavý. Jo? To je vždycky. O čo jde? Jakože o čo jde? Mega, že? Či bychom mohli rád volem bovří na mlčení. No, to je... První typ by prohrál ten, který by se zeptal, odkud jste, kolik vám je. Děkujem. To nepřijím jako kompliment. Takhle bychom měli taky dávat komplimenty. Ty vypadáš hrozně, ale za to ty. Ty jsi už fakt dobrý. Co má tady větší strach? Já nemám strach, já jsem skladná. A nemůžu mít strach. No. Market, přijď sám Bohu, já fakt nevidím na to oko. Já nevidím na dálku. Nedokážu přijít si komentář, že vždycky, když tam něco přijde, tak se přiblížím dopředu. Šmala se z toho? Mně se líbí ten bonbon a lustru. Jo? Víš, že to tam lepí. Někdy ho s ním kládá, ne? Jo, a to už tam je třeba 2 roky. Co jsem říkala? No, já jsem na to ptala i... K-O-T-A. K-O-T-A. E. Jo. Jsem musela změnit písmenka, ale dobře jsi to pochopila. No tak, to znám, ne? Jo. No. Začni tancovat. Ne. Něco jiného? Hvězdy umíme, gymnastiku umíme. No já teda hvězdu fakt neumím. Ty já mám takový hvězdy. Hvězda jsem, ale že bych nějakou udělala. Já znáším pavouky. No, to taky moc nemusím. Zpívat. To nebyla ty z té Austrálie. Zpívat, na to taky moc talent nemáme. Ne.
Už mě to moc nebyl market. Nemáte co jíst, že? No už mi vyplej vodu. Tady znamenáš nějakou pěknou kamarádku. Jo, já vím. Proto je tady, ne? Aby nám se zapli vodu. My jsme ve sněhu. Jo, teď jsem to tady to schromaždila na balkáně, abych si mohla umýt hlavu. No, já tam chodím na hajzl, ale tak... Co byla otázka? Jsem tam dá. No to asi na tohle. No já mám jenom hezký kamarádky. Mám 3. To je všechno. Jo, já už jsem to pochopila. Už je, že to znovu mám boják. Bo? No... No ona, jak jsme tady zapadli v té vesnici, tak nám tady nejezdí vůbec žádná doprava. Hmm. Takže až to dostaje, tak vyrazím. Jako, ne, to nemám jinou černovlásku. A tak třeba můžeme přebarvit market. Ne, ale Sima je taková... Sima je taková tmavě... No, taková ne, brunetka. No, ale hezká brunetka. Klárka je taková tmavší brunetka, ale taková lehce. No. Tak co budeme dělat, market? No... Můžeme napsat Jakubovi, že když mě něco cítíš, ne? Jo. No tak zprdala. Sima ujde docela. Jo, Sima, ty vole, to je dělo. Hm? Jo, tak to jo. Já nevím, proč mě jsem nevzala sebou. No, taky ne. No, ty píčo, na oběd bychom šli. Šumek bychom si měli hezky. Jo, Sima je skvělá. No. No. Tak jdu na Megle. Pak musím zavolat. Jenom zavolaj teď, co se stalo. Jsem takovou rozničila. Což neměla pěkný brů. Já si myslím, že jo. Říct, že jiný by mohla mít radost, takže... Jako si to známe, to nebude. Tak třeba někoho to. Čím díl bude zavřená na vesnici, tím díl bude trvat na štrami. Jo, já vím, jenom, že jak mám přijet na bobech, nebo... No, může dojet na... Víš, kolik je tady sněhu? Seriózně. No, kdybych čampla z balkónu, z pánního patra, tak by se ani nic nestalo. Můžete si dát zraz na letišti. Nemá to nic společného s klukama. No, tak nic. Tak co by to mohlo být? Tak někoho vytáhní kolo. Kolo, na tom jsem jezdila naposled, když mi bylo tak 9. Na sení, já tě budu smarkat na nás. To jo, zadarmo ani kuře nehrabe. Sáňky, já už jsem to vyřešila. Zítra vyrážíme.